Yes, sir! We back. Okay. Střídáme se po jednom slově. Kdo začíná? Já začínám. Začínáš. Potřebuji něco, kde je hodně samohlásek. Kámo, tohle je dobrý slovo. Aj, OK. OK! Ačko To si dělá Ačko máme. Bunda? Ivory. Good guess. Dobrý guess! Kámo, dobře si nám pomohl, kámo. Já bych zkusil citron, ne? Citron. Jo, na konci A. Ale to je jedno, já to skimu, ale... Ale má to 6 podle mě, bro. Čuráci! A hlavně, řekni citron třeba. Kámo, to byl scam, sorry. Tak počkej. Hra 2. Páska. Zkus pásku. Páska. We got a looking boys. Páska Dobrý není, tip, kámo, dobrý tip, páska, dobrý dobrý tip. tip. Kámo, bacha. Hoši, podle mě to bude končit pka. Kapka. Ne. Ale jako dobrý guess. Počkej. Dobrý guess, no cap. Kap. Ale bacha, kámo. Šlapka. Kámo, ale dobrý guess. K to končí. Kap. K musíme dát. Rybka? To je B. Ne, To je B. bro. Ne. Co ti je? Do píči, rybka s kým? Jatka! Ne, vole, tam máš Ty. ty vole. Fakt. I'm tripping. Pka. Ivory do piči, lokni se, ty to vždycky uváhneš. Lokni se. Vapka. Op. Ne, to, ale to Ne, druhý. Ale to je jedno, zkus. No, Může já bych tam to, být. ne, máme kámo. Ne, zkus. Jo, mám poslední 3! Yes, sir! Kámo, ten natripoval jako král. Sopka! To není. Jo, nemůžu. Ne, Škoda. Ani oč. Ale dobrý guess Ani docela, ne? Co jo, dostal. Jo, ale kámo, škoda toho Ivoryho, kámo. Jsme měli Choj, jakoby to. Redka? Pipka? Kámo, chcem zkoušet pipku? Ne, nemůže to být. Ne. Nemůžem. Jo, počkej. Může. Nemůže, to by se rozsvítilo, ne? na Jo, začátku. to není první. Není první, kámo. Ne, nemůže být Jakoby první, to by se tohle už je rozsvítilo. započítaný sem? Jo. Jo? OK. Ale hlavně by se rozsvítilo na začátku, že to nezačíná na P. Takže P už je jakoby to... P je jenom tady, jenom Jo, tady. ok. Jenom tady. Kámo, to musíme dát, sorry. Tohle jako když nedáme, jak jsme garbáž. Kámo, mám v hlavě Fredku vyjebanou, kámo. Kámo, piči. musíme dát. Řepka! Hoši! Počkej. Hoši, no cap, no Může cap, být, no může- cap. Počkej. Hoši, no cap, alaj. Bismillah. Alaj. Inshallah. We got lock in. CJ, back in the city, bro. Let's go. Yes. Let's get it, let's get new one. Co ti jebe? No teď? 3, 2, Počkej, a může se jenom nůžky a kamen, jo? OK. 3, 2, 1. 3, No 2, popír, ty debile. To byla finta, kámo. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Jdi do piči. 3, 2. Ne, tak může se všechno Ne. tři. Tak už dáš mu papír, Tak vole. jo. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Tak jo. Dluhy. To měl v hlavě, viď? Ne jako dluhy. Víš, co myslím? OK. Já bych dal... Já bych dal louže. OK. Bude to končit le. No cap. Chci říct Ivory, kámo, ale to je na píču a máme tam ono. Končí to le? Le? No nekončí to le. L to končí. Louže? L. Kdo to jsou ty? Končí to L 100%. Kekel. Kotel. Hm? Říkám, končí to. Dobrý guess, kámo, ne, ale. What the fuck, dobře ty. Popel. Kámo, jo no. Dej to popel, bez píči. Kámo. Jestli to dáš, tak jdi do Aizu. Kámo. To dáš bez píči. Kámo, jestli to dáš, tak Bez jdi do píči. Co jiného by to mohlo být? Ty krávo. Posel. Posel.
Oh fuck. Povel. Kámo, počkej, ještě, Povel. jestli nejsou jiný ještě. Povel. Musí být povel. Mám to odendrovat? No tak tam není, ne? To by to jiného bylo. Pošel. Kámo, počkej. Taky může. povel. Taky může být Pošel taky může jít. Ne, musí být povel, kámo. Je to povel. Yeah! Kámo, to je easy hra, jak svině tohle. Kam nasa? Kámo, jděte do piče, někdo začne tady. Dělej, ne, dáme, hodíme. Kulka. Mezi lopatky. Nebo lopatkou. Je moc stejných písmen. Kaj tam U. Šlupka? Ne, ne. Budha to nevezme, viď? Jsi říkal jako... Ne. Hlavně by to byla piču. Jak jsi pověděl sám hnedka. Jo, mám 20 IQ teďko, no, sorry. Mezek. Ale se baví písmen, kámo, prostě něco říkejte. Mezek. Ještě napadlo mezi, když to není úplně No a čum? Ok. Co je, bro? Dal jsem to, bro. Mudrc? Ne, U není druhý. Mazuk. To je za něj. To neexistuje, asi zvoru, co? Bazooka, vole. My Jo. nanny, she got it by bazooka. Mluva. Ty vole, já myslel, že jsem tu úhod. Ty vole, mluva ne, tam by bylo, lo. Mordor. A hlavně A, že jo. Já si to melu, ty pičo. Přijím úplně od boku. Říkám rozdíl, ne? Marot? Zase A. Ale jakoby zbavíme se od, no. Aro. Zkus to na Marot. Ne, jenom jako jestli to hodí úplně na kopis. Sorry boy. Sorry boy. M? Ani makro tam není, jo. Ty piči, Moje je tam sleduju U. celou dobu, kámo. Pič. Kde bude U? Předposlední, veď? Stopro. Myslíš, že tam bude U? Stopro. Druhý být nemůže, třetí je... Moucha může být. Ale a bere to Ch, nebere, viď? Co H to bere? A O tam není. Kámo, U musí být předposlední, no cap. O tam není, no. No ale ty jsi tam nedal to U, vole, piči. Jako říče, to ním, ale... Už byl lepší Marot, kámo, jako. Kámo. Jako říče, jako byl jsi přesvědčený, kámo, ale... Já jsem se zbavil nejvíc zbytečných písmen, kámo. Ty krávo. Ty krá, to je šrot, kámo. To ani garbáš. Mrtvola? To bychom museli prodloužit tu obrazovku, kámo, tamhle k tomu kompu, no. Mě napadla mumie, vole, ale to je na píč. No to je hodně na píč, bro. Kámo, lepší než bříže a marot. Kreténi, vole, a mezek, vole, vyjebaný, kámo. Minimum, vole, budeš na tom No, vy tam dáte 3 slova, kde není tam U, není vole. umy, budeš tam úplně A vy stejně. tam dáte 3 slova, kde není Tam U. umy, vole, budeš úplně stejně, kámo. Kreténi, vole, o cože tam jedno z toho je, z toho mumie, kámo. Není, No, ani hovno, kámo. Pičo, čuráci, vole, Není, dáte už tam 3 má- slova bez U, kámo, když víme, že tam je U. Tak tam dej mumy, ty debile, vole. Není tam, ty No. věděš tam. Kreténi, vole. Ale může se stát, že tam bude dvakrát M. Jo, může no. Co chtěl říct, mamba, to je jako Moula! sranda. Ty vole. Tak kluci, ano. Já už nejsou ty samohlásky už, kámo, v tom slově, jako. Jsme koukali na ty šedý písmena, kámo, něco z toho složit, jakoby, no. Šmoula. Zkus. Kámo, já jsem takzvaně v piči. Kdyby tam nebylo K, Já neznám žádný slova na M, kdyby tam vole. nebylo K, tak mě napadlo dobrý slovo, kámo. Řekni ho, řekni ho. Ne, to je na piču. Řekni ho. Řekni ho. Řekni to. Řekni ho. Je napad hippík, ale tam máš I a K. No ale, kámo, ale kdyby tam nebylo I a K, tak jdi do piči. Kámo, dej Tak tam by tu to bylo- mumii.
Ne. Mumie na hovno, kámo. To Čuráci, se zbavíme jenom měkkýho i? Přesně tak. Ale vy tady, kámo, Přesně ještě tak. Učka se zbavíš. Ne, to je Nezbavíš vlastně. Ne, mumii tam To- to- nedávej. to- No, tak tam dej hippíka, vole. Nedávej tam Ne. hippíka. Debile, když tam není ani mu na začátku, Debile, ani jsem říkal, ať tam hippíka nedáváš, ne? Ty debile. Krávo. Mumii vyjebanou, kámo, mumifikaci, kámo. Člověk jsi to mohl říct nahlas, kámo, hippík, ty vole. Řekni mumii, kámo. Já si neřeknu mumij, kámo. Tak něco řekni, ne, ty debile. Sisel! Co? Mrdám vás, kámo. Tak tam dej radši tu mumii, ty vole, si se kámo. Ne, mumii tam nedávej, Ne, kámo. mumie je strašný troll, Mumie, to je troll jak píče. To už je lepší dát... Hippíka. Mýtus! Hoši! Hoši! Zkus to. Hoši! Ty král. Píčus to je, to. Kámo, ale dobře, kámo. Dobře. Ale hoši. Tohle ale To nám nechceme dál. pomohlo, Dej to tam nám ty pomohlo. písmena, jak tam To mají nám být. pomohlo, kámo. Dej tam ty písmena, jak to mají být. Yes, dej je tam. Jako kříž, jako že Mm. nejíme. To je hodně dobrý, kámo, veď? Kus. Kámo, to musíme dát. Markus. Vždycky jsme všechno dali, kámo. Jako se nepoutá, kámo. Markus Mar- Aurelius, kámo. Markus Double. Ten prodává korvety v USA, na toho se. Milhouse. Jo, stopro. Vy čuráci, já se nemůžu soustředit, nesmějte se. Pod Nimbus 3000. Kámo, tam sadu ty X, vole, pojď nervózňuju, kámo. Jak to je právě dobrý, že tam je. Ne, to je pen na píču, dej Je tam to kam. lepší, kámo, než když to Musí máš- tady jo, být jo, nějaký, jo. vole, I nebo U nebo něco tady. No U ne teda, ale O nebo tak jo. Mičus. Furt píčus tady máš. Kámo, proč není Mičus? A co je Mičus, tak mi to řekni, co je Mičus. Míše, ty dole. To je malý míč. Malý míček. To je 4, ne? Míčus. Koukejte se na ty světle šedý. Máčus. Kámo, já koukám jenom na ty světle šedý, kam jinam by koukal. Jo, Ty vole, že si vymýšlím písmena z hlavy nebo co? Teď, kámo, ne, tohle musíme dát. Modus. Modus. To je nějaký řecký bůh, ne? Mody. Jo. Jo, to je Hades. Kámo, buď to bude Mičus nebo Modus. Za mě Mičus teda. Jedno z toho, kámo. Ty do prdele, kámo, Mičus neexistuje. Není žádný slovo do píči Mičus, ty vole. Zkus Modus, jestli to existuje. Modus není nic. To tam není. Modus tam není. Jo. Modus není. Kámo. Takže ne, a já to nikdy nevzdám, kámo. Já taky ne. Nikdy to nevzdávej. Ty pič, já vím. Nevím. Já myslím minus. Tak teď tam dám Agatis. Jak jsi to řekl? Minus. Nebe to minus? Kámo, dobrý tip, ty píče, škoda. Ale jde to otentrovat. Ne, není to červený, mám Ale to je minus, bro. Ale To je dlouhý, i, to je. ne, to je- kámo. Kámo, co to je za slovo? Ale je to latinský minus. U mě úplně tripuje hlava teďko, no kámo. Já to si jen dá do piči, do piči. Já to zkusím, já už na to mám nervy, bez píči. Hm. Kámo, ale to je latina bez piči. Ale co je za slovo, kámo, jakoby?